Ale jediná dobrá zpráva z tohohle videa je to, že Kerry je teďka single prostě. Takže máme šanci, že jo? Co bude mít peníze, co za něj bude platit, že on na Když se podíváte rand... na její ex, s kým chodila, pak se podíváte na mě. Jakou tak zhruba šanci mám?